kámoškou jsme si jednou vyrazili na výlet vlakem. Měli jsme pár peněz na lukraci, ale já jsem blázen do zvíře, tak jsem si samozřejmě jen koupila křečka. Prostě jsem křečka vytáhla z krabičky, ale ten vyletěl bleskovou rychlostí, skočil mi do vlasu a tam se vykačil. Počkej, pověžovat. Potom mě smrdila. Počkej, potom mě ještě celou počula. Smrdila to tak, že na diskotece všichni odešli od toho. Takhle jsem šla zatancovat s naším učitelem. A ten mi řekl, teda Maruško, ve třídě alespoň voníš. Zvedla jsem a utekla i skryčka. Kolik je? Je to Mája. Co to psala Mája Pelánová, ty vole? Nebo naše Mája. Ty vole, posej, moc nikdy se nedává. Opa.